celkem mě překvapili. Myslel jsem si, že budou trošku horší, ale převedli super výkon, nadhazovači za ně házeli skvěle. Mně se to moc líbilo, já jsem rád, že konečně, jak říkáš, jsme dostali nějaký nadhazovače stabilně, který po těch 9 směn předváděli výkony, které jsou asi nejbliž tomu, co nás čeká. A myslím si, že na tady ten první kompetitivní utkání, tak jsme předali dobrý výkon. Doufám, že se o to odrazíme a zítra v tom budeme pokračovat. 14 hitů celkově dobrá vizitka pro útok. Já si myslím, že určitě trošičku se nám to potom zastavilo ke konci toho utkání, ale na tady to první ostřejší utkání se mi to moc líbilo. Cítil jsem se dobře, konečně mě už nebolí záda, takže jsem to mohl házet pořádně naplno. Japonci jsou velice zkušení, nečejsují míče pryč ze zóny, takže jsem musel zůstat v zóně a dostat první strike do zóny, abych nebyl pod stavem, ale super, těším se, až budeme faceovat ostatní kompetitivní soupeře. Myslím si, že nadhazovači musí začít strikem, aby nebyli pod stavem a potom mohli házet ty svoje narozy, které chcou, místo toho, aby museli házet do strike zóny. Na pálce barely pali do mezer, ale to se vypiluje. Je to tak, že se prostě sehráváme, nemyslím si, že tam bylo úplně něco špatně, žádný erory nebo jeden error tam máme napsaný, ale jinak si myslím, že to je dobrý zatím. Tak všecko jenom tak vypilovat, no, na ti pálkaři musíme to víc trefovat na barel, trefovat díry, nadhazovači to víc spotovat a prostě tady tou detailnější prací si myslím, že se dostaneme k tomu, aby jsme pak mohli soupeřit s těma nejlepšíma na světě.